tě už nebaví hrát solo ve Fortniteu. A proto jsem přímo pro tebe vytvořil Discord server, na které můžeš hrát s lidmi, které i neznáš. Na tomto serveru budou probíhat různé turnaje nebo nějaké schovky o různé ceny. Například většinou to bude o moderátora nebo o body na Kiku. Za ty body si můžete potom na mým Kiku koupit nějaký výhody nebo nějaký věci zadarmo úplně. Ale mám to přidávat později, protože ještě tam nemám tolik lidí. A musíte právě chodit na Kik, který vám napíšu právě teď do popisku. Budete tam mít i Discord server, to se napojíte a máte tam pravidla, ty si přečtete a můžete tam postovat různé věci. Takže budu se na vás tam těšit a rovnou bych dneska ve 14:00 dal první schovku o moderátora na tomto Discord serveru, protože zatím nemám nikoho, budeme nabírat hodně lidí, ale musí to být nějaký ověřený, ne žádný, který chodí to, musí mě sledovat a musí splňovat různé podmínky. Takže se nás budu těšit další video a čau!